Ty krám, co dál? Kýbl. Bomba. Neměli jsme si něco vzít. Tebou. No! Až jí to odhodil. Ne. Co je zase tady? Kolik ty byl? No, jasně, ale číslo 13. To se mě znervozňuje to, že je to 13, no. No, přesně, no. Pojď sem. Mm-hmm. Pojď se na tohle. Ale jakože pěkně nechutný puzzle, jako. Skibidi pa pa pa. Skibidi pa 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 pa. Hele, znáš takovou tu hlášku, jak se říká, lepší než drátem do voka? No. Kaž v oko. Ne, počkej, nehybej se, nehybej s těma očima vůbec. Počkej, co mi děláš? Já ti to pošlu, vole. Už asi na něco přicházím, že by to mohlo i vyjít. Nejnormálně to je napínavý jak malý trenky. Ale už mi svítil skoro všechny. A, mám to. Klíč, reception desk. Yes. Tady máme nějaký zase hinty. Ty jsi semka vzal ten drát? Jo, no. Já zase dám všechny papíry takhle semka, jo? Se to nestratí. Yes, to půjde. Nice, to je ono. Yes, to je ono. Finally. Hezky. Ty vole. Kámo, kdybych si udal placáka z toho, tak si ho dám. Tak pojď. Placáka. Já to bakusa, ne placák. Ježiš. My jsme se začali vole na jednu vášní vylíbat, my jste placáka. Takže už nepotřebuji ten drát na to, abych přitáhnul tady to lano. Ten drát si myslím, že už byl potřeba jenom tam. A mě baví, jako víš co, tak na památku si to vzít sebou. Já. Vezme si drát sebou až ke konci. Jo, a to bude náš challenge, vole, doneseme drát až nakonec. Jo, no to by bylo dobrý. Připrav se, jo? Na co? Na výbuch. Co se stalo? Našel jsem další figur. Ha? Hustý. I can hear sounds of people on the other side of this door. Jo, my vlastně utíkáme z vězení. Aha, my jsme utekli z vězení vlastně. Jak už paranoidně koukáme do každý škvíry, ne, ty vole. Jako já si myslím, že když jsme utíkali z vězení, tak asi jako buď proskočíme oknem, protože tady s tímhle jako, to bych radši v tom vězení zůstal, než abych tady tohle dělal. Tady asi dál jako nic, veď. Nic, no. A tady jsou ty papíry, jo. Security guy, came over and had Frank install a new lock. Tady je něco, pozor. Není to možná tady k tomuto? Hop. Ne. Tak to je takový takzvaný hlavolam. Tady jsou IDčka všech, to jsme se nemohli vzít rovnou. Jasně. Shelter. Dole máš taky něco. Kryt, že prej tam byly nějaký ilegální aktivity v tom. Protiatomový kryt. Oni tam hráli, vole, gamblovali tam. Gambling simulator. Kámo, to asi paranoidní, ale koukni se tady vpravo dole na ten znak. No. Není to náhodou od té schránky? Jo, to by tom emblému. Jo. Ale musíme zjistit, kdo je teďkon sekuriták hlavní a kdo je hlavní vole sekretářka. Tak asi nic. Jej, tak použij kombinaci tu toho plus toho jejich znaku. Nebo třeba naopak, nejde ne, taky možnost. Ne, tam bylo, jak byl ten jejich znak, to byla střížka taková, ne? Vo ne? Ne, bez toho to bylo. Nebo s tím to bylo? S tím to bylo. Ale nefunguje to. Nebo... No, teď to máš zasnutý, musíš rozsvítit. Ta! Aha, další IDčka. Super. Dáme to polož tady, já se to přečtu. OK, přečti si to, pane, velmistře. Nice. Tak, a teď musíme si, tak je týden. Vím, že tam úplně na začátku psal ten týpek něco o 16. Září. Tak to je jakože týdny v roce, ne? Tady toto. No jasně, no. 16. září, počkej se ponukám. 16. září se koukni. 16. září je 37. týden. 36339. 37. si říkal, ne? 37. jo. 339, ne? Ne. První dvě čísla sekretářky a poslední tři čísla sekuriťáka. To je 6, 329. 329, ne. Tak máme špatný týden. A je to na čtyřmístný nebo pětimístný? Dole ten pětimístný. Pětimístný, no tak to musí takhle být. Tak šestka tam bude určitě, ne? Nebo 6, ne, 2? Hele, příští pátek, že prej potřebuje příští pátek, což je 9. oktobra, potřebuje volno. Příští týden, takže bude next Friday. 40. To je 6, 8, 2, 5, 9. 6, 8, 2, 5, 9. Ne, nic. 6, 8, 4, 4, 9. 8, 4, 4, 9, tak taky nejde. 6, 4. Poslední tři čísla od sekuriťáka. 4, 3, 2.
4, 3, 2, no. Taky nic. Tak další týden. Počkej, zkus 6, 2, 9, 3, 8. To bude ono, kámo. 9, 3, 8, 6, 2, 9, 3, 8. Yes! 42. To je týden. 42. Hm. Když to hodilo. No, jdeme do temnoty. My jsme to dohráli? Jo. Neké, vole. Yes, kámo, pojď. Mezi 7%, vole. To bylo mezi 7%, kámo, normálně jsme 300 IQ, ti říkám. Kámo, ale ne za dlouho, vole, to nejako, my jsme to dali, ty vole, za dvě hodinu. Hodiny, dvě hodiny. Dvě hodiny. A to jsem se byl z toho ještě půl hodiny vysrat. No, ne? Taky. Hezky, pěkně. S maličkem v rypáku. No, pak, s maličkem v prdeli. Hezky, pěkně. Continue exploring, cože? No, tady to můžeš prohlídnout nahoře. Drát? Otoč se, předklad se. Ježiši! Zjistíme, jak je ten drát dlouhý. Jakže continue exploring? Co tady jako ještě můžeme prostě najít, víš co? No ty figurky ne, přece. A jože. 16 figurek, jako no. Ta, o, figurka. Collectibles, no. V celách 2 ze 3, v ofisu 1 ze 4. Storage room jsou 2, jo. No, figurka, já jsem věděl, že tady bude... Hej, tak teď ještě dokončíme s figurkama, ne? Ať si můžeme říct, že jsme fakt bossové. Hmm. Tady něco je. Počkej, žebřík si vezmu. Tak tahle je extrémně schovaná, ti říkám. Ty jsi našel něco? Jo, jo, to mám štěstí, že jsem našel, sleduj. Kaž? Dívej, tady je přímo v tom. Ne, ne. Jo, jo. Tak. Bude taky zapotřebí, že vždyť. Tady za tým, za židličkou. A za boxíkem. Jo, a tady to vidíme. Kdy to semka? Tady nebude něco v té trubce? Jakože tady? Yes. Tak jo. Jo, jo. Za ty schudky. Mhm, samozřejmě další. Tady je. Kde to bylo? Tady byl v bedně. Asi ven ten žebřík pro jistotu. Tady nikde. No koridor říkali ještě. Nebude tady na te... Jo. Mhm. Kámo, tak halus. Je. Tady byl nahoře na to. Jo. Nebude někde na těch světlech tady. Tady něco je. Ne. Mhm. Jo? Mhm. Jo. Takže už jenom v recepci jeden. Tyvo, mi dáme i figurky, jo. Jsi až prdel. To bude za těma hodinama, ne? Nebo takhle. Mhm. Tady není. Za květináčem taky ne. To bude až moc dobře schovaný. A! Dívej. Až jo? Mám to. Poslední. Za gaučem. Chceš si to vzít? Hezky, pěkně. Počkej, jak je čím? Jo, Breakout dobře. Master. Breakout Master. Mě ještě utečím, mě ještě mu kradnem sošky. S prstem zadku, jak se říká.